měsíc, což je při 40-hodinové klasické týdenní pracovní době, je tam zdán 90 let věku, kdy na první jsou tam 4 stupně, vždycky nejlepší stupeň závislosti až po tu nejtěžší. U dětí je to tedy do 18 let 3300 v prvním stupni až 19200 v tom čtvrtém stupni. A starší 18 let je první stupeň 880 Kč. A je pak poznámka k tomu od 1.1.22, kdy minimální mzda byla zvýšena o 1000 Kč, tedy nyní je minimální mzda. Ano,